Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska odpovím na všechny vaše záludné otázky. A protože nemáme času na zbyt, tak se do toho vrhneme rovnou po hlavě. Jistý člověk se ptá, první otázka, co si představíš pod pojmem oháv? A druhá, preferuješ raději jednosedadlové či dvousedadlové komáry? No, takže, co si představím pod pojmem oháv? A to je docela jednoduchý. Oháv je ohrnutý noháv. A pokud náhodou nevíte, co to je noháv, tak noháv je v podstatě rukáv, ale od kalhot. No, někdo tomu taky říká nohavice. A k té druhé otázce, no, mně je to vlastně docela jedno, kolik má který komár sedadel. Prostě všichni komáři jsou stejný kurvy. Prostě já, jako víte co, já mám zvířata docela rád, ale co se týče těch zmetků, tak u mě platí mrtvej komár, dobrý komár. Nedělám rozdíly. Nepreferuju. No a můžeme směle pokračovat další otázkou. Tulácký vrch píše. Gratuluji k zapomenutému výročí. Děkuji, ale blá. A teď otázka. Jaký je tvůj oblíbený strom? Tohle. To mě nemůže zaskočit. V tomhle to mám naprosto jasno. Můj oblíbený strom, nebo nejoblíbenější strom, je dub. Velký, starý, rozcochatý dub. To je bez debat. Ha, to nám to pěkně ocejpá. Tak pojďme dál. Adam Zatloukal píše. Kekele, pověz, je něco mezi sklepem a zemí? O, tato otázka zní docela metafyzicky. A odpověď samotná vlastně taky. Víte co? Mezi sklepem a zemí je očistec. A tímhletím očistcem si musí projít každej, kdo chce ze země vstoupit do sklepa. Můžete to samozřejmě chápat v takový tý symbolický rovině, ale ono jde v podstatě o vyloženě praktický takovej, jak bych to řekl, no, o takovou dekontaminační očistu. No prostě je to v podstatě rohoška. No, to víte, nechci si sem ze země natáhnout nějaký sajrajt. A další na řadě je tady Kateřina S. No a ta se ptá, tak mě by zajímalo, jak si udělal zvuk do znělky, jestli to teda není tajný. No tak, tajný to samozřejmě není a já už jsem tady o tomhletom vlastně několikrát mluvil. Já jsem ten zvuk neudělal. Já jsem ho prostě stáhnul. No. Ale jako vlastně je to takovej dobrý impuls k tomu. No, nebudu nic slibovat. Ale až jednou budu inovovat tuhletu znělku, tak bych si vlastně nějaký zvuk mohl učvachtat sám. No, myslím si, že na to bych měl. A tady můžeme vlastně rovnou navázat tím, co píše Anverka. Ta píše. Jaký je tvůj nejoblíbenější zvuk? A druhá, taktéž, víceméně, zvuková otázka. Jakou strukturu má podle tebe slovo vřelost? Takže, nejoblíbenější zvuk. Abych pravdu řekl, tak tady se vlastně už dostáváme do takových poměrně dost intimních oblastí. A nejsem si úplně jistý, jestli v tuhle tu chvíli se vám chci takhle otevřít. Takže s prominutím tuhle tu otázku já bych si nechal až na takový ty pozdější chvíle, no, až na Patreon. No, co se týče struktury slova vřelost, tak to vím naprosto jasně.
Prostě struktura tohletoho slova je prakticky totožná se strukturou čtyřstěnýho struhadla. No a pokud byste vlastně chtěli si tuhletu strukturu zažít, tak říkajíc, naplno a autenticky, tak vám doporučuji, chyťte si to struhadlo takhle jakoby kolem a jezděte takhle rukama nahoru a dolů, no co vám budou prsty stačit. To poznáte, tu strukturu. Tak a pojďme dál. Jirka Reindl píše. Ahoj, tohle není otázka, ale fakt. Sledoval jsem tě a přestal jsem. A když se kouknu na tvoje videa dnes, ani nevím, proč jsem přestal. Máš zajímavý, originální a propracovaný content. Jen prosím pokračuj, děláš úžasnou práci. Tak, děkuju. Já dělám, co můžu. No, ty sice píšeš, že to není otázka, každopádně v tom svém příspěvku sám přiznáváš, že něco nevíš. Konkrétně, že nevíš, proč si přestal sledovat moje videa. No a já v tom tu otázku cítím a já ti na tu otázku rád odpovím. Prostě tvůj intelekt rozpozná kvalitní content. To je jasný, o tom není debat. Jenže takový ty pudy, to zvířátko, co máš v sobě, to prostě tíhne k jinému obsahu na YouTube. No, a tak tě to táhne z mýho sklepa někam jinam. Ale to jako není špatně, ani dobře, tak to prostě je. A neboj se, nejsi v tom sám. Tak a uživatel, který si říká You can call me Pepicek, mi napsal. Máš nejhezčí sklep, který jsem kdy viděl. No tak to mě samozřejmě těší a děkuju za tuhletu pochvalu. A já jsem rád, že oceňujete, že jsem si tady vlastně v poslední době dost uklidil. Dělám to pro vás, ne pro sebe. No a, ale takový úklid, ono to je docela dobrá věc. Prostě přitom, když přebíráte ty hromady, odkrýváte ty různý hnus, no prostě, když uklízíte, tak u toho kolikrát najdete různý věci, na které jste úplně zapomněli. Třeba já jsem při tom úklidu našel tohle. No ale to sem teď jakoby nepatří, takže pojďme radši k opravdové otázce dál. A tekutý dusík se ptá, proč je voda mokrá? No, tak tady musím uznat, že tady jsem trochu na rozpacích. Tady tohle mě zaskočilo a sám nejsem úplně s to odpovědět nějak erudovaně na tuhletu otázku. Já jsem o tom hodně přemýšlel a napadá mě, jestli to třeba nějak nesouvisí s deštěm, protože dešť je jakoby taky mokrej a jestli třeba ty dešťové kapky, jak padají ze zhora dolů, jestli ty kapky vlastně neumokřejí tu vodu dole, no, nějak se to nějak nesouvisí spolu, no. Nevím, no. A pak tady máme další otázku od podivně nazvaného uživatele Snake Please Can Records. Teda pokud jsem to přijde správně, možná to má znít úplně jinak. No, každopádně, tenhle ten se ptá. Jak člověk pozná, že umřel? Dá se to vůbec poznat? Dá se vůbec poznat něco? Díky. No, jak se pozná, že člověk umřel? Tato otázka na první pohled zní docela záludně. Ale ve skutečnosti je to docela prosté. Prostě zpozornět byste měli ve chvíli, kdy se koukáte nahoru a nad váma se začínají míhat obličeje s takovýma dramatickýma výrazama. Většinou to začíná nějakýma blízkýma kamarádama, rodinou. Pak relativně brzo se tam objeví obličeje doktorů nebo záchranářů.
No a potom v nějaký určitý následnosti už to jsou lidi takového podobného zevření. Něco jako pan Kopfrkingl. No a v podstatě už jakoby hotovka to je ve chvíli, kdy vás proti vaší vůli začnou oblíkat do svátečního a boty vám nandají papírový. No. A jako kdy už to máte teda úplně stvrzený, tak to je chvíle, kdy najednou si to jakoby nad váma zaklopí. A pak přijde buď hodně velký horko, ale jako hodně velký, anebo takový postupný, zdlouhavý chlad, tak to už máte úplně jasný, že je po vás. No. A tímhle jsem vlastně odpověděl i na tu otázku, jestli se to vůbec dá poznat. Dá. No a ta třetí, která zní, jestli se dá vůbec něco poznat, no tak ta je zcela jasná. Dá. Třeba to, jak se pozná, že člověk umře. Tak, a to by byly odpovědi na všechny otázky, které se mi pod tím minulým videem normálně zobrazily. No ale jak jsem tam o tom mluvil, ne všechno, co mi napíšete, se prostě zobrazí. Ať už z důvodu, že se to YouTube nějak nelíbí, anebo třeba i vy sami jste si tu otázku tak nějak rozmysleli a smazali jste ji. Třeba, že vás to přestalo zajímat na to, co jste se ptali. To já bohužel nedokážu poznat. Ale zůstane mi to v těch oznámeních. Takže třeba můj velký oblíbenec Lachy, kterým jsem v minulosti věnoval celý jedno speciální video, tak mi napsal hned dva dotazy ve dvou příspěvcích. Jeden zněl, fetuješ, a ten druhý, ty bánuješ, pindjoure. No, popravdě té druhé otázky si nejsem úplně jistý, protože Lachy moc nepoužívá diakritiku, jestli vlastně to pindjoure je jakoby oslovením, a nebo jestli to je normálně předmět, který se skloňuje podle vzoru motýle. To je teď moderní. No, takže vlastně nevím úplně, jak na to odpovědět a nerad bych se pustil do nějaký dezinterpretace otázky a vlastně ta odpověď by mohla jít úplně někam jinam a vlastně by se to nesetkalo s pochopením. Tak radši na tuto otázku nebudu odpovídat. A co se týče toho fetování, no, jakoby asi ne. A jestli, tak jedině svítkem. No a bohužel tím sítem neprošel ani dotaz od Erharda Nohy, což je mimochodem krásný nick. No a ten se zeptal, jestli, nebo cituji, fetuješ bizarní pindjoury hejterskou, magickou, francouzskou číčou? Tak dotaz je to krásný, ale bohužel, co se týče odpovědi, tak musím odpovědět jako Lachimu. Asi ne. A jestli tak, jedině svítkem. A potom Krtek Cyberpunker píše, to je ale roztomilý růžový šulínek a jaký má slušivý obojek na krčku. Tak tím asi myslel tady tohle toho, pindju, tak jako roztomilý je a obojek mu sluší, o tom žádná. No a myslím si, že tenhle ten příspěvek právě neprošel kvůli tomu výrazu šulínek. Když jako, co může kdo mít proti šulínkovi. A poslední příspěvek, který se nepropracoval mezi oficiální komentáře pod videem, má na svědomí odpad kreativity. Jsem rád, že zrovna on něco napsal. A přečtu vám, co napsal. Je mi ctí být mezi stálicemi, které dostali ve videu pochvalu za to, že pod poslední video něco napsali. Holt si měl štěstí a vydal si video v době, kdy... No a pak už jsou jenom tři tečky. Na jednu stranu mě trochu znepokojuje, že jakoby logika tohoto příspěvku směřuje někam, jako normálně bych se na to video nekouknul, ale zrovna
mi na prst upadnul ohryzek a kliknul na myš a spustilo se tvoje video, tak jsem to dokoukal. No, ale i to se cení. Ani tohleto většina lidí neudělá. Ale co chci říct je, že když napíšete dlouhý příspěvek, tak se mi právě zobrazí jenom takhle první dvě, tři věty. Víc už tam v tom oznámení nevidím. A nevím, jak to pokračovalo, ale dokázal bych si představit, že si ke konci, tak jako na zkoušku, tam napsal určitý variace takových těch slušně, hřejivě, roztomilých vulgarismů, který se pohybují vždycky tak jako na hraně a hold YouTube to vyhodnotil, že jsou za hranou. No a nebo si to smazal, protože ti to přišlo, že by mě to mohlo zasáhnout, že prostě už na to nekoukáš. Nevím. No ale zase na druhou stranu není tady, řekl bych, prostor pro nějakou zbytečnou sebelítost. Kor, když to není vůbec jasný, jakoby. Možná to bylo všechno úplně jinak. Třeba mu ke konci uřízli prst a už se mu to nepodařilo úplně odeslat, nebo já nevím co. No, asi by bylo lepší na tomhleto místě poděkovat vám všem, co jste se na tohleto koukli, až sem do konce. To si cením vždycky nejvíc. A samozřejmě těm, co napsali nějaký dotaz. Já doufám, že jsem vám odpověděl dostatečně a že se cítíte zase trochu obohaceni. Protože proto to dělám, abych vás obohatil. Takže mějte se dobře. Příště se uvidíme zase u něčeho úplně jiného a doufám, že to bude brzy. Tak čus.